počítáte dobře, Vodíšku. Fakt? Hm. Dívám se na staré fotografie mladých hustovlasých mužů v uniformách československých stíhačů RAF a přemýšlím, jaký film bych to měl o nich napsat, abych postihl jejich čin provedený s takovou samozřejmostí. Jednu jistotu mám. Psát o druhé světové válce není samoučelná výprava za akčností, neboť ta válka byla zápasem dobra se zlem. Byl to osudový boj o záchranu lidství, který mohl být také prohrán a který konec konců není dobojován. A také vím, že ti 20letí mladíci z fotografií se od ostatních vojáků té velké války odlišovali. Šli do ní dobrovolně. Byli v nejlepším smyslu elitní. Mohli zůstat doma v protektorátu, oženit se a v klidu pracovat pro Hitlerovu říši jako většina jejich spoluobčanů. Ale něco, čemu se říká smysl pro povinnost nebo svědomí, vlastenectví či neochota k hanbě, jim to nedovolili. Náš příběh by měl potěžkat tuto jejich odvahu, měl by zaznamenat přátelství mužů v ohrožení, jejich lásky a radosti v přestávkách krvavé války, jejich strach o život a posedlost létání. Ano, ano. Měl by zažalovat i ten neuvěřitelný nevděk, který jim historie připravila po návratu domů. A přitom by měl být krásný. No, uvidíme.